Zdraví vám všem, tady je Myšpule. Samozřejmě, jak se ten kemp začal plnit, teď se s tím počasím. Asi je tam taky známý, že? Protože tady už jsem 20 let, tak fakt jakoby tady na Mácháči znám lecko. Můžu říct, že spíše to tak, že celý Mácháč zná mě. A občas se mi stává, že mě tady třeba zdraví lidi na poště nebo v sámošce nebo tak, kam si jdu nakoupit a já vůbec netuším, kdo to je, že jo. Já vás vítám u dalšího videa. Jsem zase na takovém vejletě, protože samozřejmě to všechno dopadlo úplně jinak, než jsem chtěla, takže jsem prostě vůbec z toho Mácháče k rodičům nedojela. Jenom jsem odvezla bráchu Bohyho z Prahy do Mladých Buků, kde bydlí, protože brácha Bohy začal pracovat u jednoho cirkusu v Rakousku, tak přijel domů si zařídit zubaře a takový. No tak jsem ho vezla domů a když jsem dojela k němu, tak mi zavolal Míra, že máme na Mácháči 13 dětí nalezení, což bylo včera. Takže jsem se pěkně vrátila z Buků zase zpátky na Mácháč, kde jsem. A protože je čtvrtek už, je šílený vedro, fakt na chcípnutí. Vlastně celý den jsem strávila u vody a na vodě, protože jsem se učila na paddleboardu. Ale moc mi to paddleboardování teda nejde, přiznám se. Jsem zavřela prostě lanáč a musím si taky trošičku dáchnout, tak jdu zase na vejlet a zvu vás sebou. No a jsme v Uhlířově dole, což je vlastně tady ta taková soutěska za mnou, která začíná jakoby ve starých splavech a končí až u obce Chlum, kam se dá po žlutý turistický dojít. A cestou je jedna rokle, ve který jsem vlastně strávila ten první rok, když jsem sem před těma 11 lety už tenkrát do toho kraje se přistěhovala z Prahy. Když jsem teda zkrachovala díky setkání s jedním nenažraným blbcem vlivným a vlastně skončila jsem úplně jako bez ničeho, v podstatě jako bezdomovec tady právě u Mácháče, nejdřív na chatičce na Bílém kameni a potom jsem si od jednoho Ukrajince pronajmul nějakou garzonku u nádraží, takový baráku plný cikánů, ale bylo to s nima fajn, jako mě cikáni vůbec nějak nevadí, naopak mám spoustu kamarádů mezi nima. No a právě ten rok první, co jsem tam měla tu garzonku, tak jsem samozřejmě začala courat tady po těch lesích a začala jsem vlastně studovat tu magii a všechny ty věci, co mě zajímaly. A našla a hledala jsem právě místo, kam bych mohla chodit takhle jako čarovat, který by bylo dost ukrytý a dost mimo jako lidi a kde by ty moje magické experimenty nevadily. No a nakonec jsem to místo našla. Jenom na jedným v tom kempu Borní, tak když jsme začínali před těma 20 lety, tak jsme byli nejdřív v Doxech, pak jsme byli v Doxech ve starých splavech, pak chvilku, těsně po tom krachu, jsem byla dokonce na třech místech, v Doxech, ve starých splavech i na Borným. A nakonec teda jsme všechno zavřeli, protože zkrátka s tím, s tou obcí nebo s tím úřadem z Doxy se zkrátka nedá domluvit a s jejich firmou Městské lesy Doxy SRO se nedá domluvit už vůbec. Když jsme začínali, tak jsme měli nájem nějakých 5000 korun za ty stromy za léto. Časem to bylo 5000 korun za měsíc. Rok na to, když viděli ty fronty na sedáky, tak už to bylo 10 za měsíc. No, o pár let později to bylo 20 za měsíc a když jsem v Doxech a ve starých splavech na těch pozemkách městských lesů Doxy končila, tak už to bylo 80 tisíc. No a to se samozřejmě vydělat nedá, nebo dá, ale víceméně bych vydělávala jen na ten nájem a na ty lidi, co ty lanáče obsluhujou, protože na třech najednou bejt nemůžu. Takže bych ještě musela někoho platit a to už se vydělat nedá. Nebo blbě, nebo se velmi snadno může stát, že se prostě sezóna nepovede, vy to nevyděláte a proděláte kaloty. A to se mi nechtělo riskovat, tak jsem se na to vysrala. No a to nás to ještě psychopaticky nutili, abychom to každý léto, teda každý jaro, postavili znova a každý podzim zbourali. Což ve třech lidech, kteří to hodně dobře umí, trvá měsíc, takže na to fakt jako nemám ani peníze, ani čas. A vlastně tady na konci toho Uhlířova dolu,
nebo zatím jsme v selský rokli, ale ono, selská rokle se za chvilku změní v Uhlířův důl, tak na konci toho Uhlířova dolu je prostě takový údolí, taková rokle, taková soutěská, úplně zapomenutá, pod takovým jezírkem, který mu se říká stylově Čertovo jezírko. A vlastně já jsem si to údolí nebo tu rokli přejmenovala na Údolí zázraků, protože to bylo první místo, kde se mi regulárně děly věci, které prostě nejsou možné. Jo, že krátka pohledu jakoby totálního materialismu nebo z úhlu pohledu běžného nazírání a běžného chápání světa, pakliže teda nejste jako kvantoví fyzici a nezabýváte se těma zázrakama jakoby z pohledu fyziky, tak zkrátka z úhlu pohledu obyčejného člověka tyhle věci nejsou možné. Přesto se dějou. A dokonce se mi tady děly zázraky, kterých byli účastní i jiní lidé. Takže tady jako jsem si jistá, že to žádná halucinace nebyla, protože jestli to byla halucinace, tak to byla kolektivní halucinace. Ale nemyslím si to. No já jsem na první takový křižovatce z mnoha. Doufám, že jdu správně, protože fakt nevím. Já už jsem tady opravdu hodně dlouho nebyla. Jako ten jeden rok jsem sem chodila denodenně. Naposledy jsem tu byla někdy asi jednou natáčet před 2 nebo před 3 rokama, to jsem šla z druhé strany z chlumu a jakoby ze splav jsem to fakt nešla takových 9 let minimálně. Tak doufám, že to najdu, no. Ono je to tady takový všelijaký složitý, zakroucený, mnoho různých údolí. Úplně tu vidím tu partičku s těma milířema, jak tady pod těma skalama prostě pálí to dřevěný uhlí. Vedle toho mají postavený ty svoje chatrče či sruby. A v nich žijou. Takový život by mi teda vůbec nevadil, musím říct. Ani v dnešní době. No a chci vám říct, že teda jsem fakt jako hustě zklamaná z těch lidí a znechucená, a to i ze všech jakoby známých a kamarádů, protože fakt teda o tom světě ale nepřemýšlejí vůbec, jako, nebo jsou úplně tupí, nebo to nechápou. Absolutně nikdo z nich, až na jednoho motorkáře, kterýho jsem minulý týden potkala na Borným, který byl od někud z Moravy, takový starší pán. Ten věděl to samý, co vím, nebo co si myslím já, si myslel to samý, měl podobné informace, měl zdroje, věděl, zajímalo ho to. Já nevím, jestli to těm lidem nedochází, jo, ale to očkování samozřejmě slouží jako úplně jinému účelu, než se tvrdí. To je naprosto 100%. S očkováním jako takovým to nemá co dělat. Je to všechno předmět politické manipulace a totální lži, stejně jako celý ten moribundus, protože moribundus není žádná pandemie ani epidemie, ale je to politicko-vojenská operace, respektive to speciální vojenská operace. Ten moribundus pochází z vojenských laboratoří, to už je úplně jedno, jako z jakých, jestli čínských nebo amerických, to je ta stejná sračka, stejně v tom jedou spolu. A celý jakoby smysl téhle té očkovací vakcinační psychoakce je samozřejmě nastolení total kontrol a ovládnutí právě lidského myšlení a vědomí, aby prostě jste už nemohli potom o tom světě přemýšlet, nebo neměli jste jakoby zájem o tom přemýšlet, nebo nevím, co do toho dali, ale každopádně to bude prýma šmakuláda, kterou jako rozhodně nikomu nedoporučuju. No do mě to nenarvou ani náhodou, ani kdyby to udělali povinný, tak to do mě nenarvou, na to vás upozorňuji. Protože já jim nevěřím ani hovno, jako abych si kvůli nějakému kreténovi nechala zničit život nějakýma nanotechnologiema, který mě spojí s umělou inteligencí tak, aby ona jakoby za mě myslela. Já jsem si toho ani nevšiml, což si myslím, že přesně to, co se stane a velmi brzy. Tak jako sorry, ale to ne. Proto se tak urputně bráněj jakýmukoliv, byť by konspirativnímu bojování technologií 5G, moribundu a té vakcíny. A vzhledem k tomu, jak úporně a upenlivě se tomu bráněj, tak je jasný, že tam odsud vítr fouká, že jo, protože to je prostě přesně jejich styl. I ta brutální cenzura, že jo, která je a vůbec jakoby všechno kolem toho. A to jak z jakýhokoliv zdroje informací objektivního a nezávislejšího okamžitě udělají pro ruský dezinformační server a šiřitele hoaxů a já nevím co všechno. A ta urputnost, s jakou to dělají, tak svědčí o tom, že je to pro ně hodně důležitý. A pro ně je hodně důležitá jediná věc a tou je zotročení lidstva tak, aby jejich
totalitní světovláda byla totální, naprostá a hlavně navždy, protože ti očkovaní se již nebudou moci bránit a vzhledem k tomu, že je mi jasný, že časem to očkování se určitě udělají povinný a navíc to budou rvát hned do lidí, kteří se narodí, jakoby hned do malých dětí, tak to s tím bude nějakým způsobem souviset. Jakým pochopitelně nevím, ale určitě nějakým jo. A že v těch zázračných šmakuládách jsou nějaký nanotechnologie, jasný, že? Já jsem to sice zkoušela na pár lidech na Borném, jestli jim držej magnetky na místě v pichu a nedržej. Ale je fakt, že jsem to neskoušela na někom, kdo byl očkovaný prostě krátkou dobu, že jo? A to bych chtěl na někom, kdo byl třeba očkovaný včera nebo předevčírem, že jo? Tam každý už před měsícem a tak. Tak to už jakoby není úplně to. Ale každopádně znova jsem narazila na informace, jak na lidech drží prostě mobily a různý magnety a tak. A dokonce jsem narazila na jednu německou firmu, která právě tyhle ty magnetický injekčně aplikovatelné technologie jakoby vyrábí, tudíž tam odsud vítr fouká. A osobně se domnívám, že to bude něco jako je magnetický proužek, který označuje zboží. Tímto způsobem vás magneticky označí těmi vakcínami a proto se musí udržovat v chladu a v těch minus 70 nebo v kolika, protože tím je jaksi zaručena právě ta správná, jakoby ty správné vlastnosti těch nanotechnologií, které jsou v těch vakcínách celé jistě obsažené. A tím jsem si naprosto 100% jistá. Ale že jsou ty lidi tak debilní, ty vole, a fakt tomu věřej, je zoufalý. A fakt si myslím, že to souvisí s tou televizí, že mrky lidí, kteří prostě absolutně nechápou, nebo odmítají jakoby chápat, nebo prostě vůbec, jak to, když s nima začnete mluvit na tohle téma, tak okamžitě konspirace a poklepávačky na hlavu a to, že jsem se zbláznila. Tak já si myslím, že jsou normálně podprahově ovlivňovány z té televize. Ostatně teď, jak se na Aeronetu objevil ten článek o té reklamě na to Intimissimi, že jo, ve kterém jsou nějaký ty podprahový obrázky na několika místech a můžete si to na tom Aeronetu najít, tam jsou i ty fotky, co to, tak na prvním tom obrázku je něco, co vypadá právě jako Morgellon. A pak jsou tam nějaký takový rozmazaný jakoby figury a prostě to nějak jako na to vědomí reaguje, že jo. A prostě hrozně to podobný tím záležitostem, který prováděli v rámci projektu MK Ultra, to CIA v Americe. A myslím si, že mnoho lidí u nás už skutečně začíná být nějakou takovouhle technologií jako ovlivněno tak, že zkrátka je ovlivněno jejich vědomí či myšlení a že ty lidi prostě nejsou schopni tohle pochopit. Nejsou schopni. Nechápou to. Je to zkrátka mimo jejich chápání. A myslím si, že to je jejich cílem, že? Proto se to snaží narvat do co největšího počtu lidí a proto ti nevoočkovaní, jako jsem třeba já, protože do mě to v žádném případě nenarvou. To mě musí zabít, jako. Jinak ne, jinak nemají šanci. To je, kdybych se měla do konce života schovávat někde, tak prostě ne. Tak jako jsme pro ně nebezpeční, že? Protože my pořád ještě myslíme a jsme spojení s tím naším nevědomým a podvědomým, tou AK-šou, tím vesmírným informačním polem. Dokážeme z té AK-ši čerpat jakési informace. A to tyhle ty očkovaný lidi podle mě už nedokážou. A nebo zkresleně, a nebo nějak blbě. Že? Ale nevím, to jsou všechno jenom moje domněnky. Ale je to smutný, no. Když se pak s těma lidma bavím jako a ptám se, proč se nechali očkovat a slyším ty argumenty, jako aby měli klid, nebo aby mohli do hospody, nebo že stejně vole, to bude povinný a tak. Tak si jenom říkám, no ty vole, tak kvůli tomu, abys mohl do hospody, riskuješ to, že tě zabije nějaký kreten, co chce nastolit totalitní celosvětovou diktaturu. A vůbec jim to nevadí. Ještě se tomu smějou. Haha, přežila jsem to. Nevím, ale je mi z toho světa smutno a myslím si, že to bude furt horší, protože tyhle psychopati zasraní, ty vole, který jakoby stojí za touhle akcí, toho nikdy v životě nenechají. Že? A bohužel, krom toho, že jsou to psychopati, tak ještě disponují jako neuvěřitelnýma technologiemi, který by prostě před pár lety byl jakoby fakt ryzí zázrak nebo science fiction a dneska je to prostě normální realita. A když si uvědomím, že jakoby výzkumy agentur, jako je DARPA nebo jako je NSA, ale jsou o nějakých 40 až 45 let ještě jako vepředu, že jo, tak vůbec jako nemáme šanci jako ty technologie ani odhalit, ani principiálně, ani jinak, že jo. A je mi jasný, že zrovna
tyhle jakoby lidi a agentury to velmi nevybíravým způsobem budou krátka používat proti těm lidem, že? Protože tady zkrátka určitá velmi, velmi úzká skupinka lidí, absolutní globální elity, a ta se toho velkého snu nastolení definitivní totalitní diktatury, kdy budou vlastně, kdy bude plebs oddělen od elity složkami policejního státu a bude se muset podrobovat jejich psychopatickým příkazům a diktátu. V této době, kdy toto nastane, nás opravdu dělí už jen malinkatý kousek. A jakoby je škoda, nebo je šílený, že to těm lidem fakt nedochází. A bohužel já si myslím, že to nedochází ani let kterým jakoby politikům, který vlastně to prosazujou a přitom vůbec nevědí, co prosazujou, že? A nebo si myslí, že když budou prosazovat tohle, takže jako oni toho zůstanou ušetření, ale myslím si, že se silně pletou. Už se blížíme, už to bude kousek. A tamhle vidíte takový krásný skalní útvary. Těch je tady právě všude plno, to mě vždycky mrzí, že jsem si sebou nevzala třeba lezení, jenomže ono to všechno táhat, vole. Taky nejde, takže prostě buď budu natáčet, nebo lézt, nebo něco, ale nemůžu dělat všechno dohromady. Ale když ty skály vidím, no cestou jsem objevil na takovýhle parádní trampské místo, takový kempík. Takových je tady v okolí mraky. A blbě se teda hledají, protože samozřejmě ty trampové nechtějí, aby se moc jako nacházeli, ale občas se takhle najdou. A tenhle je zrovna fakt docela takový zvláštní, no. Ale kempy vznikají a zanikají jak houby po dešti. No tohle je teda pohled na ten kempík tady cestou. Takhle. Ku podivu si ani nepamatuju, že by tu tenkrát byl, mám pocit, že tu nebyl. Je tu dokonce kempovka, takže se do kempovky zapíšu cestou Uhlířovým dolem směrem k Chlumu. A tamhle dál za chviličku před náma, jakoby tím směrem, tak tam bude Čertovo jezírko. A právě jako pod ním z druhé strany vlastně jsem měla tu svoji první chýši tady nebo svatyni. No a samotnou mě to překvapilo, že tady takhle je takovýhle nádherný jako místo, takováhle paseka. No a to je právě ta paseka, z který se jde tady bokem do údolí zázraku. Oni tu teď udělali turistickou cestu, ale ta tu před těma 9 rokama nevedla. Ta vedla tamhle dál, jakoby rovně. A myslím si, že jsme dobře. Takže schválně, pojďme do údolí zázraku, přátelé. Se musíme trošku probrat. A myslím si, že je to ono. Já myslím, že jsem to teda nakonec našla. Že jsme fakt v údolí zázraku. A nebo možná o rokli vedle, to nevím teďko. To nechci kecat. Já jsem se právě už tenkrát snažil o to, aby tady nezůstávala žádná cesta, že jo. Aby mě tu nikdo nenašel. Ne, nejsme. No ty vole. Nejsme. Jsme fakt tady. Ty vole, já jsem to našla. No tak to čumím. Hele, a on tu někdo bydlí místo mě? No tak to je úlet. Tak už se tu někdo zabydlil místo mě? Tak to je ono. Ano, zde jsem měla postavenou chýši. Tadyhle teďko někdo se zabydluje místo mě. Ale to vůbec netuší. Hele, a tohle je můj oltář. Tady na tom místě jsem měla postavenou takovou chatrč. Tady jsem měla ohniště. Tady stála vlastně ta chatrč. Přesně tady, jak je. Přesně tady, na tom místě. Tohle jsou ještě asi kulány, zbytky z ní. No a tamhle ten stoleček malej, tak to mi sloužilo jako oltář. Tenkrát to jsem měla vevnitř. A ohniště na tom samém místě. A tadyhle zhruba, jak jsou ty rozpadený kmínky, tak začínala moje chatrč. No, jsme na místě, kde jsem vlastně strávila rok 2010, respektive 2011.
takřka celý. Že jsem tu byla v létě i v zimě. Mnoho dnů jsem tu spala. A tady u toho ohniště jsem strávila takřka celý rok. Žrou mě mravenci. Kousavý potvory, takový malý rezatý. No a tady jsem se vlastně tenkrát začala poprvé zabývat tou takzvaně praktickou magií, která je velmi zvláštní a samozřejmě naivně, protože jsem o tom nevěděla tenkrát vůbec nic. To nebyla žádná probuzená myšpule. No, to byla myšpule, která předtím vydělávala prachy a vlastně nic jiného nedělala, než vydělávala prachy. Až do okamžiku setkání s tím volem a do okamžiku, kdy jsem opět projevila svoji bezbřehou naivitu a pustila se s ním velmi naivně do křížku. A protože tento pán je velmi mocný a v době své největší slávy dokázal dostat do vězení či zničit život komukoliv, když mu za to někdo zaplatil, nebo ho to někdo požádal, nebo to chtěl on sám, protože samozřejmě jede striktně podle principu rozhodovacího osobně výhodné, osobně nevýhodné a na nějaké svědomí z výšky kašle. No a já bohužel jsem jako v tu chvíli nepochopila, kdo to je, a když se mě onen dotyčný zeptal tu osudnou větu, víte, kdo já jsem, tak jsem mu na to řekla, že nevím, kde je, a pak jsem pro mě zcela typicky dodala, že je mi to naprosto uprdele, kdo je, a že mu u bazénu taky neparkuju, tak ať si sedne do té svý luxusní káry a jede tam odsud do prdele, protože mi stál na pozemku, který byl v té době můj. Vím, že to jsem netušila, že on ho chce, protože ten pozemek byl dost lukrativní a já jsem měla předkupní právo za výborné peníze a vydělala bych na tom tenkrát asi 14 milionů. Jen tak, takhle. No taky vydělal tenhle ten pán, uchopitelně. Respektive ten pozemek patří SROčku, který patří jeho paní. Ale nic z toho jsem tenkrát nevěděla, no a on se prostě postaral o to, že jsem skončila s 18 korunama v kapse tady v kempu ve vybydlené chatičce. A později, asi o půl roku později, i v tomhle údolí, kde právě jsme. A jak jsem byla nasraná na celý svět, že jo, pochopitelně, protože mi nádherně zničil život. A já jsem si fakt nežila jako špatně, jo. To bylo každý rok do Tajska, koupila jsem si pěkně, jezdila jsem si v Suzuki Grand Vitara v takový tý třídveřový, jsem si koupila funglnovou v plný výbavě v té nejvyšší, že jo. Pěkně zaotoví. No jo, to se to žilo. No ale taky jsem jako teda dělala svíňárny, že jo. Prostě pro ty prachy jsem tenkrát udělala cokoliv. Tak to mě těch 10 let teda dokonale vyléčilo tady z tohohle z toho způsobu života a bytí a existence a světopojímání. No a jak jsem vlastně skončila tady, že jo, v tom kempu a neměla jsem vůbec nic, tak jsem při jednom takovým náhodným vejletu do Prahy, ještě snad to nebyl ani vejlet, myslím, že jsme jeli ještě pro zbytek mých věcí někam. Měla jsem tenkrát měla jako bar na Žižkově a pronajmula jsem si v tom baráku vlastně všechny byty nad tím barem, takže celý jedno patro, a z toho jsem udělala takový megabit s mnoha místnostmi, který jsem pronajímala svým kamarádům a v jedné jsem bydlela. A měli jsme tam jako společnou jako místnost a tak. A samozřejmě ty, protože můj bar jel non-stop, tak ty pařby z toho baru plynule přetékaly do toho bytu a zase naspět do toho baru. Do toho jsem měla bufet na horách a do toho jsem měla ty lanáče, že jo, ze kterých mi zbyl ten jeden. No a do toho jsem měla právě ještě takovej stánek u vody v Černošicích, u řeky. To jsem taky asi už v jednom videu říkala, kde jsem chtěla prostě vybudovat takovej jako luxusní kemp. A 4 nebo 5 let na tom vydělávat prachy, nebo jak dlouho by mě to bavilo. A pak jsem ten pozemek mohla prodat zhruba za 4x toho, za co bych jej tenkrát koupila, kdyby mě tenhle ten debil nechal na pokoji. No ale protože žijeme ve světě reálného kapitalismu, to je pravdoláskarské demokracie, sloužící k nastolení totalitní jednosvětové vlády. A nežijeme v normálním světě, že? Žijeme ve světě, jemuž vládnou psychopati a v němž je sobeckost jaksi základním kategorickým imperativem. Prostě nahrabat si co nejvíc a jakýmikoliv prostředky a absolutně nehledět na
dobro či potřeby blížního svého, to je prostě přesně styl dneška. Tady jedou všichni, myslím si, kromě mě teda. Na tom už se fakt podílet nehodlám. To mě těch 10 let dokonale vyléčilo, no ale tenkrát jsem to měla taky, že jo. A prostě tenhle ten pán byl bohužel samozřejmě mnohem mocnější, než jsem byla já, tudíž to dopadlo, jak to dopadlo. No. A zkrátka on, když se do mě pustil, že jo, tak já jsem měla v tom baru jako denně policejní razy, ale denně, jako denně mezi 10. a 11. tam prostě vlítli. Někdy to byly Antony za kuklenců, někdy to byly jenom prostě 2 policejní auta, 8 policajtů, někdy to byli měšťáci s těma cizineckýma, že jo, a tak různě, ale každý den tam byli. Ono se to jmenovalo Denebar, já jsem tenkrát hodně poslouchala drum and bass. Vlastně jel mi tam non-stop drum and bass a měla jsem k tomu ještě internetový rádio, denebaradio.cz. A docela tam jako lidi chodili, byl to takový after club, no, takový jako, že před party a po party se chodili do Denebaru a protože jsme jeli non-stop, že jo, tak leckdy to vypadalo tak, že v pondělí v 8 ráno, když nasraní spolu Ovčané kráčeli s aktovkami do práce, tak tam byl prostě mejdan i na chodníku venku a hráli tam na živo DJové drum and bass. Tenkrát, jak jsem se stěhovala z té Prahy, že jo, spíš utíkala, protože pak začalo takový období, že mi třeba denně prořezali pneumatiku auta, takový vtipný jako záležitosti. Takže když jsem utíkala z té Prahy a stěhovala si ty věci, odešel od možnať, to jsem kromě toho baru měla ještě ateliér, kde jsem malovala, že jo, tam byl kousíček jako od Pražského hradu. No a ten byt, že jo, nad tím a tak, všechny věci, že jo, tak co mi nerozkradli kamarádi, to jsem se snažila odvést na tu chatu, tam jsem to měla tady na bílém kameni přikrytý plachtama pěkně. No a tenkrát, jak jsem si jela pro nějaký ty věci, tak jsem prostě v jednom knihkupectví viděla od Papuse Základy praktické magie. No a já jsem si tu knížku koupila, protože už jako předtím mě to trošičku zajímalo. A myslím si, že celá ta situace byla stejně vyvolaná jakoby magicky. Mám na to takovou teorii, ale na to jsem přišla až mnohem později. To mě tenkrát, když jsem byla tady v tom údolí, ještě jako vůbec nenapadlo. Já jsem předtím, aniž bych se tím jako zabývala, nebo tomu nějak jako věřila, nebo se tím vůbec jako, nebo věřila, to není o víře, že jo, ale aniž bych se tím zabývala. Tak jsem měla prostě doma knížku od Jana Kefera Teurgie magické evokace. No a jako teurgie je obor magie, který je opravdu, on je magicky nejúčinnější, ale zároveň je to velmi nebezpečné, protože často se dočkáte takzvaných nepředvídaných nebo nezamýšlených důsledků, které jaksi vzniknou sami od sebe, aniž by byste s tím nějak počítali. A ty důsledky, obzvláště nejste-li jako iniciovaní, to znamená, nejste-li v nějaký základní živlový rovnováze a nemáte-li nějaký základní magický víc, tak vás to dost rozšvihá a stane se vám něco takového podobného, jako se třeba stalo mně s tímhletím pánem, že přijdete o vše a tak, když to přežijete, jo. Takže vlastně to, co se stalo mně, je taková lepší varianta. No, protože to bylo tak, že se mi v jednu chvíli, jak maluju ty obrazy, tak se mi v mých obrazech prostě začalo objevovat sigilum jistýho z andělů či démonů 74 takzvaných padlých andělů Semhamforaš. A jeden z nich, jeho sigilum, se mi vloudilo prostě do obrazů. Asi protože jsem si předtím nějak jako prohlížela tu knížku, že jo. Protože mě to fakt zajímalo velmi povrchně a měla jsem k tomu i povrchní přístup, tak jsem si to jenom tak jako prohlížela a tohle sigilum, že každý z těch démonů má své sigilum, kterým i můžete evokovat. Sigilum je jakýsi takový magický symbol. Tenhle ten je takový jako zvláštní. No a prostě já jsem ho nějak podvědomně nejspíš začala malovat do těch obrazů, až jsem si tuto entitu vtáhla do svého života, aniž bych o tom věděla. A ona rozpoutala jakoby tento sled událostí, který následoval, co znamená totální destrukce mého života, pát na samé dno a tak přijítí o veškerý majetek, přátelé a vlastně odstěhování se do lesa a úplně jakoby žití jinak, jo. Do té doby jsem byla dost takový stádní tvor. No a teď vás tady trošku provedu, ukážu vám, jak to tady vypadá. No, tak takhle jsem teda měla tu chýši postavenou.
celý rok pod tou skálou, tam jak jsou ty kuhanky. Tadyhle ještě vidíte vlastně tohle pozůstatek mýho oltáře lesních duchů. Tadyhle pod tím je, to je vlastně kolo života, měsíc a slunce. No a teď přijde něco, co je právě z oné kategorie zázraků. Řekla bych dokonalá ovce. Kdyby onen stav trval dodnes, nosím hadr na držce a už jsem očkovaná. Ale naštěstí mě tenhle ten démon, nebo spíše anděl v tomto případě, že jak si zachránil. Protože vlastně tím, že mě o všechno připravil a já jsem skončila tady v této rokli, v té chýši, tak mi zachránil život. Teď tou roklí projdeme jakoby kousek dál, že? Protože ona je delší a skládá se ze dvou takových částí. To je první byla ta chatrča, tadyhle jakoby druhá. To je to pár metrů, asi 100 metrů, to je fakt kousíček. V podstatě je tam vidět. Proto je to ještě zvláštnější to, co se tady stalo, což vám hned ukážu. A stalo se to tady u té skály. Protože já jsem tenkrát, jak jsem tu byla sama a zabývala jsem se vlastně, aniž bych vůbec věděla, co dělám, tady těma dlen s těma věcma. A začala jsem vlastně studovat tu praktickou magii od Papusa a různý ty jako korespondence těch planet a takový ty úplný základy, že a vůbec všechno možný. A pak hned vlastně se mi dostal do ruky Bardon, že a už to jelo. No, tak mi to tenkrát přišlo jako takový místo takovýho jakoby skálního oltáře, že jak jsou tady ty dva šutry a prostě ta skála, tak mi to připadalo jako, že je to takový ideální oltář. Jak jsem tak jako propadala na té naivitě magické, začátečnické, tak jsem tamhle namalovala pentagram doprostřed, jo. A i ten se změnil sám od sebe. No, prostě stalo se něco neuvěřitelného. Tak ono to není už vidět moc zřetelně. Ještě před pár lety to bylo vidět. Tady jsem prostě tenkrát namalovala pozitivní pentagram, to měl být. Jo, bylo to černou barvou a zlatou, vlastně namalovaný na té skále. Jednak, jak vidíte, už to pentagram není, že jo? Jako změnilo se to v takovou jakoby Davidovu hvězdu nebo cosi. Co nevím, co je. No každopádně, tenkrát jsem tu byla úplně sama. Měla jsem zapálený oheň, byla jsem tu teda se psem, jo, s Maxinou. A namalovala jsem na tuhle skálu ten pentagram. No a když jsem to domalovala, tak jsem si vzala sebou ten štětec, že jo, tu plechovčičku s barvou, s tou zlatou a černou a šla jsem zpátky tadyhle těch 100 metrů tam, jak jsem měla tu chatrč. Tam jsem si opekla nějaký maso nebo buřta nebo to nevím už co. No a když jsem se vrátila po nějaký půl hodině, hodině maximálně, aniž bych kohokoliv slyšela, ty štětce, ty barvy tady nebyly. Prostě nic jsem tu nenechala. Tak na té skále bylo namalované toto. Tady je taková sedmička, zvláštní. Tady je takovej sněhulák s dvouma nohama a s hlavou. Jo. Tady je nějaký jakoby Z.O. Jo. Tady je trojka. Jo. A ten můj pentagram se změnil v cosi jako je právě židovská Davidová hvězda. Tím to všechno začalo. Prostě, rozumíte, není možný, aby se něco takového stalo jen tak, samo od sebe. Jo. Sedmička. Tady ještě něco, to už není vůbec něco jako jo, ale nevím. Sněhulák s dvouma nohama. Takovejhle. Ta pozměněný pentagram, něco. Nad tím toto. Tady ta trojka. Jo? Nic z toho jsem tam nenapsala, nebo nenamalovala. Já jsem namalovala jen tu hvězdu uprostřed. A to všechno se tam objevilo
za tu hodinu samo od sebe, než jsem se jakoby vrátil. Ale bylo to samozřejmě úplně čerstvý, že namalování jako vzářilo to na té skále. Protože to byla noc, takže já jsem to prvně viděl jako s baterkou, až teprve druhý den jsem to viděla ve světle. Během hodiny se to tu objevilo samo. Tady nikde nikdo není, že do nejbližší vesnice je to tamhle prostě 4 kiláky nebo těch 6 zpátky do splavu. Jo. Teď tady byli teda lesáci, tohle tady nebylo. Takhle vykácený, tady to bylo zarostlý. No a tady nahoře nad tou roklí právě, nahoře. Jo, na té skále je to čertovo jezírko, to vám taky půjdu ukázat. No a tady se mi takhle objevily tyhle záhadní symboly sami od sebe. No, takže já jsem namalovala tu hvězdu a to všechno okolo toho se tam objevila prostě samo od sebe během hodiny. Tak. No a vlastně pak se mi tady začaly dít další jakoby zvláštní věci a takový fenomény, ze kterých pochopitelně šel jako strach, že? Protože jsem tu valnou většinu času byla sama, až prostě se teda udála jistá událost, kterou vám povím zase, až se vrátíme na to místo k té chatě. A který byl účasten jako ještě jeden člověk jiný. Takže není možný, aby to byla moje halucinace. Tak jakoby všech těch událostí předtím jsem tu byla víceméně sama. No, i tady u toho, když se mi tam objevily ty symboly na té skále sami od sebe. Takže, ale jakoby jsou tam, že jo, a jsou tam ještě 9 let poté, takže to halucinace nejspíš nebyla. Ale jako můžou být teorie, že jo, že jsem třeba byla úplně na šrot, nebo tady zhulená a namalovala jsem si to tam sama, nevím o tom a takový. Ale já vím, že ne, že, protože mě to tenkrát taky docela vyděsilo, musím říct. Zkrátka těch událostí a záhadných věcí se tu dělo, nebo se od té chvíle začalo dít prostě pořád víc, že. Věci se objevovaly, mizely prostě. Že. Pak já jsem na tom domečku měla takovou lebku prostě. Takovou, nevím, co to bylo ani jakoby za zvíře. Nevím, možná nějaký zajíc nebo něco, těžko říct. No prostě jsem to tady našla, že tu lebku. A ten domeček měl takový centrální jakoby kůl, který byl poměrně vysoký, nešlo na něj došáhnout a blbě vylézt, že, protože to bylo fakt jakoby jenom svázaný provázkama, takže hrozně křehký. No a já jsem tu lebku dala až na úplný vršek toho kůlu. No a jednoho dne mi zmizela. Jo, ale s ničím v té chýši nebylo hnutí, já jsem tam měl spacák, že věci na vaření a tak. Nikdo na nic nešel, jen zmizela ta lebka. No a když jsem pak přijela, já jsem se jezdila na kole, přijela jsem na tom kole jakoby domů druhý den. A to za mnou přijel právě velký Mirek nějak z Prahy, tak jsme šli ke mně. Já jsem byla v té garzonce od toho Ukrajince u nádraží s těma cikánama. No a byla jsem hned v přízemí, že okna jsem měl zavřený, jenom jakoby větračky otevřený a nikdo od toho bytu neměl klíče, jakoby já, to jsem byla tady v chatrči. A ten Alek, ten Ukrajinec, ale ten byl na Ukrajině, takže ten to bejt nemohl. No a odemknu ty dveře, že takhle vejdem dovnitř a kouknu, to se hned vcházelo do kuchyně a na kuchyňský lince ležela úplně vypreparovaná ptačí lebka, že úplně jako bílá, vyčištěná. Tak jsem se ptala aj tý Marty od naproti tý cikánky, jestli snad její děti a takhle, že jo. Ne, když jsem odjížděla, tak tam nebyla, že jo. Pak mě tady zmizela ta moje. Tady ta se objevila tam. Takový zvláštní věci, no. Nebo jsem seděla tady u ohně a to vám taky řeknu tam. Že tady jsem fakt strávila jako hromadu času. No, no hromadu rok prostě. Rok jsem byla v této roky. Tady jsem měla různý schovávačky pod těma převisama, jakože jsem tam měla zahrabaný věci v takových plastových bednách. Myslím, že zrovna aj tady pod tím. Ale určitě tamhle naproti po takovým malým. No a tamhle vlastně jak je ten baťoch. A někdo tam nechal nějakou špinavou spráchnivou mikinu, ale ta není moje. To je někoho, kdo tady vegetil po mně. Tak
vlastně tady byla ta chatrčma jenom. Tady jsem ji měla postavenou. A tamhle vlastně, jak je takový ten bílej kus skály, tak tam byl nakreslený strom života. Ale ten už někdo vymazal, asi se mu to nelíbil. No a tady jsem měl postavenou vlastně tu chatrč. Tady na tom místě takhle. Valná většina lidí, kteří chodí normálně do práce nebo žijou normální život, tak jako myslím si, že tohle nemá absolutně šanci dělat. Že? Ale tím, že já teda normální život rozhodně těch posledních 10 let skutečně nežiju, tak jsem jaksi a vzhledem k situaci jsem měla více než dosti času se tímto zabývat a fakt to jakoby trénovat a dělat a tak. A ona ta iniciace sebou právě přináší takovýhle různý jako fenomény. No. Tak se mi třeba tady dělo to, že jsem jednou tady seděla u ohně. A to teda nevím, jestli nebyla halucinace, to klidně jako halucinace být mohla, ale rozhodně byla dost reálná a taky mě to vyděsilo. A já nemám moc ráda pavouky, že? To jsem taky asi v pár videích už říkala. No a tak tady sedím s tím psem, vedle té chatrče hořel mi takový malý oheň a teď takhle si posvítím baterkou. A všude kolem mě, jo, tadyhle takhle z těch, tak se valilo prostě tisíce pavouků. Ale tisíce pavouků, kteří lezli a páchali v tom ohni sebevraždu. Normálně lezli do toho ohně a tam se upalovali dobrovolně a zaživa. No a takový různý další věci se tu děly. A jedna z nich je opravdu jako úplně jako zvláštní. Já jsem sem přijela na kole. Tenkrát, jasně, opět. S Maxinou. A pár dnů předtím jsem tu nebyla. A přijedu sem a já, jak jsme šli, se prodírali tou zvláštní cestou sem, že jo, tak jsem se snažila jakoby se sem prodírat tak, aby jsem za sebou nenechávala žádný stopy a zůstala jsem tu co nejdále neodhalena. Což se mi teda skutečně ten první rok podařilo. Fakt tady nebyl nikdo. A to jsem tu fakt byla skoro den od denně, jo. Až na výjimky. No a takhle jsem teda přijedu a samozřejmě ten poslední kus, to jsem si brala to kolo na rameno, nebo jsem tam nějakou schovávačku v křoví a nechávala jsem ho dole. To už si nepamatuju. No a dojdu sem, k té chatrči, že jo. A prostě na té chatrči a všude tady na té lavičce u ohně a nad tím oltářem a prostě nad dveřma do té chatrče a nad oknem na pár místech na stěně zvenku. Vevnitř jsem to měla na posteli a nad postelí a taky tam byl takový vnitřní oltář ještě a vnitřní ohniště, tak nad nima. Tak vždycky byla, jak máte větvičku jeřabin, tak ty kuličky těch jeřabin s tím lístečkem, že s jedním, jakoby s tím jeřabinovým. Tady nikde žádný jeřabiny plodící nerostou. Jo. Nejbližší jeřabiny odsáď rostou až na chlumu, anebo tadyhle na malý skalce, což je oboje prostě nějaký ten kilometr cesty. Vevnitř jsem měla opět všechny věci, nějak knížky, věci na vaření, že jo, tak jak to mám teď pod tím převisem a nechávala jsem si tam občas i spacák a tak karimat. Na nic nikdo nešáhl, nikdo mi nic nevzal, nikdo tady jakoby nebyl, ale objevily se tu ty jeřabiny. Jako aby je měl nějaký houbař sebou náhodou v košíku, nebo někdo mi je sem záměrně nes, tak to se mi moc nezdá. A navíc je úplně nevysvětlitelný to, že ačkoliv tady není mobil, jakoby signál mobilního telefonu, to tenkrát jedinkrát mi tady zazvonil. A dovolal se mi jakýsi Vojta Michal z České Lípy, můj kamarád, který vlastně v tom Lanáči pracoval jako brigádník. A pak šel na vejšku, že studoval nějakou farmacii či co. A prostě ty 3 roky jsme se neviděli, takže on vůbec nevěděl, co se mi stalo, jestli ty Lanáče mám. Ani nevěděl to, že tu jsem, jakože bydlím v Doxech, že jo, nebo že tu jakoby nějak působím. A už vůbec nevěděl, že tu mám nějakou chatrča na nějaký jeřabiny. No a tenhle ten Vojta Michal mi sem se dovolal do té rokle, když jsem našla ty jeřabiny. Čau, čau, že jo, jak se máš a tohle a to. A říká, hele, já se moc omlouvám, ale já jsem měl prostě hrozně zvláštní sen a jakoby v tom snu bylo, že ti mám zavolat a říct ti to, že je to hrozně důležitý, ale přitom je to úplný nesmysl, jo? Tak já nevím, jestli říkám, no tak pohodě, to se stává někdy, že vůbec mi nenapadlo, o co jde. No a tak jsme se, jakože se sejdem teda večer, já jsem sedla na kolo, jela jsem zpátky do splav, že jo, na tom kole jste tam za chviličku,
jakoby, když jedete dolů. Sešli jsme se, šli jsme tenkrát do hospody na rybníčku, tam jsme si dali nějaké jídlo, pivko a ten Vojta mi začne vyprávět, že měl sen, že si mám přečíst jakousi knížku od nějakého Jamese Forestra, která se měla jmenovat Mezipatro. Já jsem pak takovouhle knížku hledala, prostě nenašla jsem ji, podle mě žádná taková knížka nebyla napsaná a ten spisovatel neexistuje. Kdybyste někdo věděl, budu ráda za jakýkoliv informace. James Forrester, Mezipatro. No a obsah toho vzkazu byl takový, že mi ten Vojta měl vyřídit, že na obranu proti zlým duchům jsou nejlepší větvičky jeřabin. No když mi to v té hospodě řekl, tak se mi roztřásla ruka tak, že jsem málem vylila pivo, vypadl příbor z ruky. On se na mě tak podíval a říkal, co je to, je asi blbost, že jo? A já říkám, no tak to teda není. A vlastně pak jsem ho vzala a ještě večer jsme sem jeli a byl to vlastně první člověk, který tady jako byl, kterýho jsem sem vzala cizí, protože jsem sem nikdy nikoho nevzala před ním. A vlastně ani po něm, až teď, jako později, když už tady ta chatrč nebyla. No, tak jsem ho sem vzala, že jo, a ty větvičky těch jeřabin ještě byly všude na tom domečku, tak jsem mu to mohla ukázat, jako co byl onen obsah toho vzkazu, který mi měl zavolat. No, tak mi vysvětlete, jak je tohle možný. A stalo se to, že jo, protože ten Vojta existuje a může vám to klidně rozvědčit. No a pak se začaly dít právě takové různé věci, že jako lidem třeba něco v Praze zmizelo, mně se to tady objevilo a tak. Aniž bych já byla tady a ten člověk dotyčnej doma třeba. Dokonce byl úplně mimo Prahu tenkrát, kdy se to stalo. No a takový různý. Toto je mé údolí zázraků, kde jsem strávila první rok života ve vyhnanství. První rok toho, kdy jsem se vysrala na ten systém. Protože být zapojení v tom systému je fakt nesmysl, že? Když se na to podíváte racionálně, tak ty vlády jsou tím absolutně největším vrahem, jaký kdy byl, bude. Nikdo nevraždí víc než vlády jednotlivých států. A to nevraždějí, že jo, samozřejmě jakoby jenom jako v těch válkách, že jo, jak vidíte teď akcí Moribundus, tak jako vlády vraždějí prostě vynalézavě, že jo. A když jste psychopat a chcete zabít prostě co nejvíc lidí, že jo, tak se dostaňte do vlády a můžete konat, že jo. Aniž byste byli trestně odpovědní, postižitelní. No, to je jak s těma vakcínama, že jo? Tak jako výrobce ten dostal endemitu, že jo? Ten jako se vzdává jakékoliv odpovědnosti za případné následky. Státu podepíšete nějakou tu ten informovaný souhlas, že jo? Tím pádem taky nic. To samý ten lékař, který vám to podá. Takže vlastně za to, že chcípnete, si můžete jenom vy sami, jo? A oni to mají geniálně, vím. Ale jako když si to nedáte, tak jste nepřítel společnosti, vyvrhel, hajzl a lotr a vůbec jakoby, rozumíte, jste nebezpečné individuum. Chceš jít do hospody, nech se dobrovolně zavraždit. Chceš cestovat, nech se dobrovolně zavraždit. A i kdyby to nebylo o tom vraždění, že ono to třeba není o tom, jo? Nebo nemusí to být, ale jsem si 100% jistá, že je to o ovládání našeho vědomí nebo toho myšlení lidí, že aby už nebyli schopní jakoby to dekodovat, že ty v uvozovkách konspirace, ze kterých jsme tak neustále obviňováni, že konspirujeme. No je fakt, že jakmile člověk přijde na to, jak to s tím světem je, tak se ten svět stává ještě nežitelnější, než byl. Já jsem na tyhle věci dost citlivá a když jako nahlídnete pod tu pokličku jako toho hnusu, který vám jako neustále denodenně usiluje o život a o nějakou jakoby vaši lidskou důstojnost, svobodu, že jo, o prostě ty bytostný jak podstaty člověka. Ty vole, tak se vám v tom světě opravdu nechce žít, ale jako vůbec. A prostě já udělám všechno, co je v mých silách a je to i myslím si smyslem mýho života a nějakým takovým cílem, abych jim prostě zabránila v tomhle tom šíleným psychopatickým plánu a minimálně svoji svobodu si uchovala až do úplného konce. A pokusím se samozřejmě i bojovat za svobodu svých bližních, budou-li o to stát, ale mám poslední dobou pochybnosti, jestli vůbec o to stojí, protože jako ty argumenty pro to, proč se nechali očkovat, jsou opravdu na poblití a já tomu nerozumím. Nechci vlastně to ani vědět. Přijde mi to tak absurdní, tak jakoby nemožný, že by ty lidi klesli takhle hluboko. A přitom jsou to lidi blízký, že jo, se kterými jsem se normálně bavila a mám je ráda, že je mi to líto v podstatě, jo. Protože vole, jako, je to šílený. Já ukážu, tenhle to byl ten oltář můj.
Takže to bylo 4.9. nejspíš 2011, to jsem tenkrát ještě nejela v tom slovanském kalendáři. Jo, 2011, je to tady, no jo, vidíte to. No, takže 4. září 2011 jsem to tady vybudovala. No a tadyhle vlastně přesně stála ta chatrč tady na tom místě, takhle. A tamhle na té bílé skále byl ten strom života a ten někdo teda vyškrábal. Což se ani nedivím, jo, ono jako mlovat po skalách, to je taky takový. No ale tenkrát jsem to tak nebral, ještě tam byl ten strom života. Tadyhle občas ještě něco taky zůstalo. Tady si udělal někdo jiný oltář, někdo další, taky dobrý. Taky škebličky, tu jsou šišky, svíčka. Sem chodí i jiní lidi čarovat. No. Tohle z toho jsou vlastně ty kulánky. Z toho jsem to měl postavený, jo. Z různých kroucánků a tak. Ono to bylo v takovém tom mým stylu charakteristickém. Tadyhle mám volniště, takhle lavičku a tamhle se jde vlastně do toho, do té druhé části toho údolí a hned za tím rožkem je ten, je to místo, kde se mi domalovali sami ty obrázky. No tak jo, tak já vás ještě vezmu k čertovu jezírku, ať máme tu exkurzi do údolí zázraků kompletní. A vydáme se zpátky do splav, no, nepět to daleko. Asi přespím ještě v kempu dneska, nebo jestli půjdu pod převis, já nevím. A v kempu zatím kolik lidí nespí. A navíc jsou to samý rodinky s dětma, takže to docela jde. Ale to se může záhy velmi výrazně změnit a pak se hale odstěhuju pod ten převis. To je vtipný. Já tady otevřu knížku, mám sebou Vědění Toltéku od Norberta Klasena. Čtu, jo, to je úplně náhodně. Chceme-li porozumět alespoň prvopočátkům šamanismu, musíme pozorně naslouchat, když šamani vyprávějí o svém životě. Jsou to oni, kdo v jedno spojují běžný prožívaný svět a sdílenou filozofickou představu kosmu. Lidské bytí, utrpení a smrt šamana přivádí do systému filozofických, psychologických, spirituálních a sociologických symbolů. Rozřešením ontologických paradoxů a hranic bytí dává tomuto systému morální řád a odstraňuje tak nejbolestivější a nejneutěšenější stránky lidského života. Dokonalost bezčasné minulosti, ráj mytického údobí jsou existenciálně uskutečnitelné v přítomnosti a svým posvátným působením šaman tuto možnost všem sděluje. Tak, jako vám ji sděluje myšpule, to je úlet. A tak to bylo furt. Takže jdeme k čertovu jezírku, kamarádi. No asi ještě párkrát lopnu, neb trénovat se musí, že? Každý den, to víme. A v tom kempu to fakt nejde, já jsem tam dneska ráno trošku střílel. A ty lidi se na to koukají fakt blbě, což se teda jako nedivím, i když já si dám extrémního majzla a samozřejmě nejsem idiot a střílím tam, kde nikdo není, ale i tak se na to dívají divně. Tak využiju příležitosti aspoň tady v údolí zázraků. Je to tam. No, pak se šipka takhle ohne a už je na hovno. Běžně oni se takhle. Já střílím teda do mrtvýho stromu, jo. To si taky nemyslete, že by byla prase. Ale ty šipky se ničejí, on to chce něco měkčího. Je to tam. Jo, docela i přesně. Ty vole. Vole, skály. Tak nevždy to tam je. Koukám. Jinak tohle je kůž vlastně, ono se jí říká pistolová, a loví se z ní menší zvěř. No, teď vás vezmu na takové jedno parádní místo, které je tady vlastně hned jakoby nad tou roklí. Takže se podíváme aj do té rokle ze zhora. A to se jmenuje jezírko nebo čertovo jezírko. No to je ještě pohled do údolí zázraku z výšky. Tamhle takhle jsem měla tu chýši. Všude skály, samý strže. Tady nahoře je to čertovo jezírko. Nevím, jestli je to dobře vidět. Doufám, že jo. Snad jo. Protože tohle sto je duch místního lesa. Tady to bylo taky moje oblíbené místo. To je lesní duch. Úžasné místo. Neskutečný. Miluju takovýhle stromy. I když je mrtvej, ale jak prostě je to strom, který má charakter. A při západu sluníčka dojdeme tamhle k čertovu jezírku, který je tady kousíček. No a já jsem vlastně to tenkrát našla tak, že jsem našla to čertovo jezírko, který jsem hledala a nemohla jsem ho dlouho najít. Protože jezírko hledáte dole a ono je nahoře na skalách. Tak
jsem ho nemohla najít. A když jsem ho našla, tak jsem pak našla tady toho lesního ducha. No a pak jsem prostě spadla do té rokle a bylo to. Takže když jsem dopadla dole pod tou skálou na prdel do toho mechu, tak se rozhlídnu a říkám si, ty vole, to je přesně to místo, který hledám. Tady jsou další nádherný, jo, podívejte se na ně. Prostě takovýhle neskutečný nádhery. No a tady už je ono zmiňované čertovo jezírko. Tady je důkaz toho, že to jezírko je vlastně lidského původu. Takže tady je udělaná jakýsi přepad. A takhle vlastně dole pod náma je skála. A tam vedla kdysi ta žlutá, která teď vede jinudy do chlumu. A tady nahoře zdále, jakoby v takových polích, asi kilometr odsaď, žije taky komunita takových lidí, kteří se vysrali na civilizaci a žijou tam v maringotkách a se zvířatama a tak. Docela příjemný lidi, zkusím o nich někdy natočit reportáž. No a tohle je čertovo jezírko tady na skále. Kousek od chlumu, nedaleko údolí zázraku. Tamhle dole vede ta cesta a na druhé straně od jezírka, hlejte se, tady je to i napsáno, co není k přečtení, 1807, to bylo. No kouzelný místo, nádherný, prostě tady fakt to bylo úplně úžasný. Jo. Já jako miluju tyhle ty borovice. To jsou prostě stromy, které mají opravdu charakter. A i uschlí jsou nádherný. Tadyhle jsou takový různý skalní věže. Tadyhle vítr udělal vejvrat. Ježíš, to jsou samoručky. To jo, ale jak to odsaď dostat, že jo? To je prostě šílená dálka. Když já jsem na to uchylná, já bych si samozřejmě klidně nějaký jako odsaď odnesla, jo. Třeba tenhle je pěkný, no ale ty vole. To je prostě no way, takovou dálku. To nepřipadá v úvahu vůbec. Ten taky není špatný. Ježiš, ten je plný mravenců, aha. Tak to ne, sorry kluci. Ty vole, to jsem nechtěla. A vy zrovna žerete, vy potvory. Jděte v země. No tady znova jdeme kolem toho trampského kempíku a vlastně už jdem zase po silnici zpátky směrem na starý splavy, kterou jsem teda jezdila tenkrát na kole, ale taky jsem ji šla pěšky a šla jsem to snad 300krát, já nevím kolikrát, mockrát prostě. Samozřejmě ve všechny možný i nemožný časy, takže jednou jsem to šla třeba ve 3 ráno. A bylo to, myslím, zrovna tady na kraji právě u Hýřova dolu, kdy mě vyděsila partička kanců, takže jsem se málem posrala. No a tady vidíte, že jsme fakt v Uhlířově dole. Tady je takhle socha Uhlíře, udělaná ze starého špalku. Hele, a tamhle byli právě čuňáci. Ono tady totiž teče voda, oni sem chodí pít. No tak možná to bylo tady, kde jsem je potkala tenkrát, no ale ty vole, těch bylo hodně. A to jsem se teda lekla, že jsem málem utekla. Ale je dobrý, že nám ten loňský rok vlastně ukázal, že jste-li jako totální psychopat, jo, a chcete dosáhnout světovlády a zabít co nejvíc lidí, tak je to v podstatě hrozně jednoduchý, že jo. Mimochodem, to jak ty všichni odpírači a popírači konspirací tvrdí, že není možný, aby malá skupinka lidí ovládala svět.
tak si myslím, že letos to víc než dobře předvedla, jak umí svět zastavit takřka ze dne na den a to celý úplně všude. Takže to jenom k těm konspiracím. No ale teď se vrátíme zpátky, takže jste-li psychopat, chcete-li zabít co nejvíc lidí, no tak si uklohníte takovej nějaký vir, geneticky ho trošku zmanipulujete a nemusíte ho dělat ani moc nebezpečný. No, protože stačí, že sem tam na to někdo zakalí takový ty slabší jedinci, ale jinak to nemusí ubližovat, abys pochopitelně nebyl nebezpečný i pro vás, že? Protože tomu by se v tom případě nedalo zabrát. A ten vypustíte. A víte, že když je geneticky zmanipulovaný, zmodifikovaný, takže v té volné přírodě nemá moc jako šanci na přežití, že jo? Nevydrží moc dlouho. Takže to vypustíte. No pak uděláte totální mediální hysterii, brutální prostě non-stop jedoucí hysterii a vyvolávání šíleného a panického strachu a hrůzy, který ještě jako přitvrdíte nějakýma těma lockdownama, že jo, a nesmyslama a hadrama na držce a respirátorem, píčovinu, debilitama, nesmyslama, testováním. Tak samozřejmě slabší kusy odpadnou, protože tělo permanentně ve stresu ztrácí imunitu, že jo, a podléhá různým nemocem. Ty jako méně vyplašení, ty sedějí se čtyřma hadrama na držce a klepou se strachy před počty nakažených a mrtvejch, jo. A tak to taky pár lidí nepřežije, že jo, a nikdo vám nemůže nic, celou dobu je to naprosto neprůkazný, ty lidi si za to za všechno můžou sami, jo. No a pak začnete očkovat, že jo, a to je ono. A to nastane teprve ten pro každýho psychopata ráj, jo, protože to vraždíte po milionech a vlastně nikdo vám nic nemůže, ještě vám ty lidi podepisují papíry, že jako se nechají zavraždit dobrovolně, že to risknou, protože mají strach, že by je jinak ta rýma zabila. No a kdyby to náhodou někdo risknout nechtěl, tak ho pozbudíte, že jo. Takový ztráty zaměstnání, zákazy chození do hospody, možná časem i z bytu ven a podobné šílenosti, jež nás jistě čekají, protože tito psychopaté mají v plánu, což vím, jenom otázka, kdy se to spustí a stane. No tak to máte, že to můžete vraždit prostě po milionech, nikdo vám nemůže nic, nikdo vám nic nedokáže, vy jste čistý jako beránek a doslova filantrop a lidumil, jako je pan Gates. Jako jsou páni Rothschildové, rodina Rockefellerovic, rodina Carnegie a všichni ty ostatní nemorální hajzlové, který si hrajou na vůdce tohohle světa. A vy jste tak debilní, že si to od těch sráčů necháte líbit a dobrovolně dusíte sebe i svoje děti hadrama na držce, protože jste úplně blbí a nedokážete si jednoduše spočítat a najít to, že to tak prostě je. Chápete to? Tak se necháte radši dobrovolně zabít, abyste mohli jít do hospody. No tak to mi hlava nebere. A doufám, že si někteří vnímavější z vás všimli toho, že jsem řekla, že tyhle geneticky modifikované organismy nemají šanci na moc dlouhé přežití ve volné přírodě. Tudíž pod vlivem mRNA vakcín geneticky modifikovaní lidé nebudou mít pravděpodobně příliš dlouhou existenci. Jak si z logiky věci, že? Tak se nad tím zamyslete. Ne, to neuvěřitelný, jo. Ale já jsem cestou našla ještě jeden kemp trumpskej, tak jsem v něm. Dneska fakt na ty kempy mám štěstí a tenhle taky neznám, tady jsem taky poprvé. Ale on je takovej spíš čundrácký než kempskej. Už je to blízko těm splavům, tak sem chodí chlastat místní omladina, si myslím. Nebo podle toho, jak jsou tady ty flašky. A tak to by trampové, skuteční trampové nikdy ne. Protože nejenom k sobě navzájem bychom se neměli chovat jako prasata, ale ani k té přírodě bychom se neměli chovat jako prasata. A já třeba, když bydlím pod tím Převisem, jo, a končím tam, nebo tak, když tam jsem, tak tam samozřejmě
nějaký tyhle věci mám, ale rozhodně tam po mně nikdy nic nezůstane. Ani čuk, protože to se zkrátka té přírodě nedělá. Že? A můžete si tam chvilku vegetit, ale pak byste to měli zase uvést tak nějak do smysluplného stavu. Což teda musím říct, že ty trampové, obzvláště roverský patrioty, patrioti, které tímto opět zdravím. Takže čau roverský patrioti, zdraví vás Myšpule. Musím za váma někdy přijet na Vlhoš zas, protože jsem vás dlouho neviděla a teď tady jsem. A budu tady celý léto, jak je to kousek, tak vás navštívím. Takže to byl takový kempík tady v jeskyni. Cestou do splav. A už to bude někde od splav kousek, si myslím, protože tam ta silnice, to už je fakt, to není daleko. To bylo buď srnec nebo pes, ale bylo to fakt strašidelné. No, já jsem si ubalila špeká na cestu dolů a musím užít. Z tohohle videa chci moc pozdravit pana Vítka a pana VK. Taky vaše pořady sleduju a je to super. A s panem VK, tyjo, kdybych někdy mohla osobně podiskutovat o těch okultních záležitostech, tak to by byl takový můj taky vlhký sen. Stejně jak mají ty globalisti to total control, tak já mám promluvit si naživo s panem VK. A třeba se mi to splní nebo nesplní, to je jedno, ale rozhodně vás zdravím a moc děkuju za ty pořady, jste super. Já právě nevím, jestli si to jako lidi jako dokážou uvědomit vůbec. Ale jestli se mi tohle povede, tak éra člověka jako homo sapiens, prostě člověka tak, jak ho známe, tak do takových 10 až 20 let prostě skončí, že jo. A to v souvislosti jak s tím očkováním, tak hlavně s tím švábovým šíleným transhumanismem. Taková masková firma Neuralink a tak, to je všechno prostě připravené na to, aby se ty lidi s tou umělou inteligencí skutečně propojili, že? Ale jakože na to makají, je fakt. A takový ty bublinky a vyjádření firem typu Moderna o tom, že jejich vakcína je něco jako nový operační program pro člověka a tak, tak teda nevím jak na vás, ale na mě to působí dosti znepokojivě, i když je to jenom bublinka. Nad tím taky přemýšlejte, než si to necháte šlehnout. Takže to byl takový kempík tady v jeskyni. A už to bude někde od splav kousek, si myslím, protože tam ta silnice, to už je fakt, to není daleko. Tak jo. Tak já se s váma, přátelé moji, rozloučím z návštěvy tady údolí zázraků a místa, kde jsem před nějakýma 10 lety strávila jeden rok života, ten první těch 11, který celkově byli jaksi v přírodě a se zájmem o věci spíše duchovního charakteru, nežli toho materiálního a hmotného. No tak se mějte moc hezky. Já vám moc děkuju za všechny ty dárky a takový ty příspěvky, co mi posíláte. Občas opravdu děkuju s pokorou a s úctou. A i když samozřejmě si teď jako vydělám, takže teď je to v pohodě. Budete-li mít chuť mi přispět, budu si toho vážit. Nechám to čistě jen na vás, vlastně to nepotřebuji, takže je to prostě na vás a doba je zlá. Už obávám se, jestli si to necháme od těch psychopatických sráčů líbit, tak bude hůř. No já si to líbit nenechám každopádně, ale možná přijde den, kdy se budeme muset my všichni normální lidi spojit a zkrátka odejít do těch lesů a v nějakých komunitách jako jim vzdorovat, dokud to půjde, no, dokud nepadne poslední svobodný z nás. Navždy.
Tak se mějte hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou, vaše Mišpule a světu mír a svobodu.